Samozřejmě ten přepis je lepší na ty školení speakery, no. To jsem vysvětlovala, no. Tak pan Tepfra si bude jako herec umět dobře mluvit. To jo, ale oni jakoby to volejí třeba úplně jakoby slova a kontexty, který ten slovník úplně nezná. Když to, když mluví ten moderátor, tak ten mluví tak jakoby nevzletně. Že se spíš trefí jakoby do toho kontextu. No, to je krásný.